Jednu whisky sour, ale bez bílku. Páč jsem vegan. Co? Nesnáším to! Jak je to vůbec možný? Myslel jsem, že Kane nemůže. Mohla jsem ti to udělat mnohem horší. Tak zahajuju hlasování. Ať je ze zubu slimá. Všichni byli proti. Nesnáším to. Venku leje jak z konve. Ahojte lidi. Dám si jeden Kosmopolitan. Dej mi kukuřičnou šlehu. Něco vymyslím. Ty se vyznáš v alkoholu, co? Jo, tohle je jeden z mých návrhů. Jednou dobou jsem makala na baru. Dělání drinků mě bavilo. No na tebe to celkem sedí. Vím, že tam je nějaký podtext, ale netara mě natolik, abych to řešila. Tak pomny, měla jsi někdy nějakou práci? Nebo jsi na to moc mladá? Je mi 25. A jo, byla jsem účetní pro supermarketový řetězec. V supermarketu? Jak jsi skončila tady? No, já občas jsem se fakt nudila a začala jsem vyhledávat vzrušo. Třeba jsem lezla do opuštěných budov, víte, co myslím. A pak jsem to dávala na net. Tak youtuberka. Vlastně ne, nikdo mě nesledoval. Dělala jsem je spíš pro sebe. To jsem občas dělala, ale nenahrávala jsem to. Tady máš ten drink. Díky. Něco skrýváš. O tom ty víš svoje, co? Pověz nám svůj příběh. Myslel jsem, že se nezeptáš. Potom, co mi diagnostikovali raka plic, jsem spojil síly s feťákem z hodin chemie, který jsem vyučoval. No jasně, co třeba ty, Gengl? Hej, já neskončil. Jestli si chceš kurva vymýšlet, tak buď aspoň kreativní. Já vím, na co jsi odkazoval. On tím na něco odkazoval? Pracovala jsem ve fast foodu. Teď si toho dělala i víc, ne? Co ty tvoje skici? Byla jsem na vejšce na oboru grafický design, ale odešla jsem. Od té doby mě už umění tolik nebere. Hele, tak mě napadá, můžeme někdy něco čmárnout spolu. Já nevěděla, že jsi taky umělkyně zubu. No, jo. Pár let jsem dělala tatérku. Barmanka a tatérka? Chceš mě snad zabít, Zubi? Hej ty, a co tím jako myslíš? Snažíš se snad něčeho dosáhnout, nebo zase jen blábolíš? Jen se bavím. Ty vlastně nenávidíš srandu. Sranda není to, co mě štve. Tak, teď asi já. Božíčku, kde jen začít? No, narodila jsem se do bohaté rodiny. Měli jsme velký pozemek s koňmi a kořaty a moje matka... moje matka byla hodně. Pak jsem pracovala jako realitěčka a nakonec jsem... tady. Určitě jí nechybím. Mně teda nechybí ten křik. A ty nadávky. A manipulace. A... jo, jen běžná holka z farmy, nic zvláštního. A nemá cenu se ptát Kingra, protože si stejně nic nepamatuje. Je mi skvěle. Víte vůbec o jeho ženě? Moje co? Au. Zdrav. Co? To je zmizocápek, to on prostě dělá. Chápu. Z minulých dobrodružství? Jo, bože, pomny, to jsi nevěděla? Ignoruju tě. Jo, a pomny, promiň to s tím prezidentováním. Myslel jsem, že to bude vtipný. Ty se mi omlouváš? Co se děje? Prostě ho ignoruj. Omluva přijatá? Asi? Wow, první kručky vstříc novýmu přátelství. Že jo, Ragato? Hej, pomny, pamatuješ, jak mě Kaufmo rozmáznul proti zdi a já byla pak celá potrhaná? Když se na to juknem zpětně, byla to docela zábava, že? Ne, moc ne. Jo, ne, promiň, to pro tebe muselo být dost traumatizující. Pamatuješ, jak se sjela v mekáči a řekla Gengl, ať se jde zabít? To byla fakt bžunda. Co? To jsem neřekla. Myslím, ne, jasně, že ne. Já a i tak se ti za to moc omlouvám, Gengl. Nikdy bych něco takového neřekla, kdyby se mi do oka nedostala ta blbá omáčka. Ježiš, Ragi, prostě buď taky někde trochu zlá, je to prča. Jo, neustálé trýznění Gengle je totiž strašně vtipný, Jaxi. Lidi, vy tohle místo berete až moc vážně.
Co je tohle? Proč to udělala? Můžeš tu věc dát někam pryč? Ty se bojíš kukuřice? Ne, kdo by se bál kukuřice? To je nuda, pojďme na další dobrodružství.